Dobrý den, vítám vás u našeho pravidelného souhrnu zpráv z Hlučínska. Dětem začaly 2 měsíce prázdnin a lelkování. To se však nedá říci o místních spolcích v našem regionu. Obce na Hlučínsku slavily. Obecní slavnosti k výročí založení obce byly velkolepé. Den obce Vátě byl koncipován tak, aby si ho užili všechny věkové generace, což se také perfektně povedlo. V 2015 jsme pojali jako rokem 765 let od první zmínky o naší obci. Tato akce, která je dnes 27.6., je vlastně vyvrcholením oslav 765 let. Pro malé návštěvníky bylo připraveno mnoho atrakcí, od skluzavky až po hašení vodou. Tak naše spolky tady z obce Hatí se podílejí na občerstvení, které připravují pro občany. Je tady připravena i zábava pro děti formou motorek, formou skluzavky. Starší generace se pak mohla nechat unést při tanečním vystoupení pozvaného polského souboru. Pro všechny milovníky jídla pak bylo připraveno různorodé občerstvení. Připravili langoše, uzené maso, soužené žebra. Modelku v Haťce pak předvedl se svým vystoupením. Který připravil zábavu z letadelky. Připravili jsme tady posezení zhruba pro 400 až 500 lidí a tuto akci jsme chtěli pojat tak, že nebudeme rozdávat vyznamenání, nějaké plakety, diplomy, ale chtěli jsme to pojat tak, aby se lidi sešli, poklábosili, pokecali a aby se sousedé aspoň viděli na této akci. Někdy se třeba nevidí i týden. Ohromná zabava, teď se pojete na tohle tadelko, to je nádherné. A ty děti, to jsou ty oči, to je vidět, jak to na to visí. Samozřejmě, jak jsou v Hatí nějaké akce, tak se chodí. Bavíme se, je to krásné. No, mají tam pěkné vystoupení a moc se bavíme. Chodím často na akce, byla jsem i na Hatském hapestu na Hrázi a opravdu jsem ráda, že v této obci se něco děje. Děkuji všem těmto spolkům, kteří se na toto dní obce podílejí a určitě budeme rádi, když se nám tato akce podaří zopakovat i v příštím roce. Obec touto akcí chtěla poděkovat všem svým občanům a dát jim možnost trávit chvilku v přátelském kruhu. Večer to pak na pódiu rozjela oblíbená kapela Argema. Hasičtí veteráni se na své propagační jízdě zastavili také v Hlučíně. Hasiči Čech, Moravy a Slezska se vydali na svou tradiční cestu na setkání. Hlučín jako místo zastavení nesměl při jejich cestě chybět. Jedná se o propagační jízdu hasičů z Ostravy do Pardubic. Zde v Hlučíně je první zastávka. Já jsem moc rád, že si hasiči vybrali Hlučín na své zastávce, na své putovní cestě. Se svými hasičskými veterány zavítali na místní náměstí, kde je vystavili k prohlídce občanům. Právě samozřejmě je to historie, je to nádherné, člověk to obdivuje. Já teda musím říct, že obdivuju jak tu moderní techniku, tak tady tuhle tu historickou. Jsem strašně ráda, že opravdu se nám zastavili během své propagační cesty, kdy oni vlastně pokračují na sněm do Pardubic, takže se zastavili tady u nás v Hlučíně, protože pro nás je to čest, že tady můžeme přivítat. To velitel jízdy, propagační jízdy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska Jiří Pátej. Propagační jízda jede z Ostravy do Pardubic, kde se bude konat 5. sjezd Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. A zavítali jsme i do Hlučína. Hlášení podává Jiří Pátek, velitel vozu. Děkuji, dobrý den, vítám vás tady všechny. Hlučíně. Město si pro hasiče připravilo upomínkové předměty, které předali veliteli jízdy. Dostali jsme pamětní plaketu, abychom si vždycky připomínali tuhle tu propagační jízdu a navíc my jsme jim zase připli na vlajku slavnostní stuhu, aby si pamatovali taky oni, že se v Hlučíně zastavili. K prohlídce nesměla chybět ani technika moderní, kterou v současnosti disponují profesionální hasiči. Všichni víme, že Hlučín je jedno z nejbezpečnějších
nejmodernějších měst, co se týče hasičské techniky v republice, protože zde sídlí několik druhů jednotek hasičských a tahle ta zastávka si myslím je takové poděkování nám jim a i jim směrem k nám za to, že ta symbióza toho vzájemného soužití zde v Lučíně je na takové úrovni, na jaké je. Přijel jsem se podívat, kolik lidí vlastně zajímá ještě stará technika, je to něco nádherného, jak jsou ty auta ošetřované, jo, tady i ty hasičské stejnokroje, všechno možné, nádhera, je to fakt nádhera. Fantastického něco, no tak je to pěkné, že to ještě, že to zachovávají, jo. Kdyby se na to vykašlali a co je staré se vyhazují, jak to byla takový trend, tak bychom neměli nic. Víše se mi líbí oboje, že ty nové můžeme vidět více v akci, ale ty staré je dobré, když je můžeme vlastně vidět ještě. Tady ta technika je moc hezká, to vyprávění moc zajímavé a určitě se to všem líbí. Je to nádhera, je to unikát, prostě vidět takové stařičky, kteří ještě jezdí a že nám tak fungují ještě v dnešní moderní době, moderní techniky. To by bylo dobré tady na Hlučině, aby bylo nějaké pěkné sehnat, třeba Erenu stačilo by. Přeji této propagační jízdě hlavně krásné počasí, žádnou nehodu, ať ty stařičké stroje, které vlastně oslavují tu hasičskou historii, dojeli v pořádku až do Pardubic. V Chlebičově se konala chovatelská výstava, kde byly ke zhlédnutí nejen roztomilí mazlíčci. Domácí zvířata, holuby a mnohá další zvířata si mohli návštěvníci prohlédnout v Chlebičově. Chlebičov se může pochlubit konáním výstav drobného zvířectva již po několik desetiletí. Letošní ročník je jubilejní. Letos je to 40. výstava v pořadí bez přerušení, aniž jsme vynechali jeden rok. Takže chovatelé naši z Chlebičova 40 let nepřetržitě každý rok dělají výstavu. Zejména děti si mohou prohlédnout živá zvířata, která znají někdy už jen z knížek. Z jednotlivých popisků u každého zvířete si přečítali zajímavé informace. Je to taková malá zoologická zahrada, protože na těch obcích ještě ti občané a ty děti ví třeba, jak vypadá kohout, slepice, ale třeba už u nás v obci není ani kůň, ani kráva, ani prase, takže už to je takové, že to všechno vymírá, takže díky těm chovatelům se aspoň nějaké ty domácí zvířectvo uchovává. Přestože bylo velmi teplé počasí, o vystavená zvířata bylo dobře postaráno. Na jednom místě se tedy v Chlebičově sešlo na 60 chovatelů a vystavovatelů nejen z Chlebičova a Hlučínska. Letos na této výstavě vystavuje 69 vystavovatelů. Vystavených zvířat bylo několik stovek kusů. Máme tady 157 králíků, 170 kusů drůbeže a 102 kusů holubu. Je to jedna z nejpočetnějších výstav, kterou tady konáme. V tom našem areálu víc si toho nemůžeme dovolit naplnit, protože by nám to tady pak nevlezlo. Organizace výstavy byla náročná, ale výsledná spolupráce byla perfektní. Chovatelé mají před sebou neméně náročné akce. Je to taková, řekl bych, příprava, pokud nám to vyjde, na okresní výstavu v roce 2016, kterou chceme uspořádat v prostorách Lípia. Do Kobeřice sjeli milovníci koní a jezdectví. Proběhla zde jezdecká soutěž. V Kobeřicích se sešli příznivci koní a jezdeckého sportu vůbec. Již po třetí se konal vozatajský pohár pony. Generalina sponzoruje, je to celostátní kolo, je to třetí kolo vlastně v tomto roce sportu pony. Soutěžící byli rozděleni do kategorií. Soutěžíme v kategorii dvojspřeží, v kategorii dětí a v kategorii jednospřeží. Trať byla náročná pro koně i jejich jezdce a měla přesně stanovená specifika. Trať je to maratonská překážka jedna, pak jsou tam dva slalomy a dalších 11 průjezdů, které jsou přesně stanovené rozměry. Každý zhozený míček, každá branka má kužel, na které je míček. Zhozený míček znamená plus 5 vteřin k času, takže trasa je postavena technicky. Kdo zhodí 3-4 míčky, nemá šanci, aby se umístil na předních místech. Z
Zatáčky, rovinky i rychlý klus museli účastníci zvládnout v co nejkratším čase. Na tuto akci přijelo na 20 koní. Sejde se tady zhruba 20 koní z celé Moravy, takže nádherná akce, sluníčko nám přeje. Já myslím, že to je paráda. O výsledcích byli diváci průběžně informováni. Každý z účastníků si nakonec odnesl odměnu. Na všechny čekal bohatý doprovodný program. Tak poděkovat bych chtěl sponzorům a rodičům, kteří všichni mi pomáhají. Sám bych to nezvládl. Je tady tým lidí, na který jsem hrdý. Hasičské slavnosti proběhly ve Strahovicích. Memoriálu se zúčastnili děti, ženy i muži. Během uplynulých volných dní se ve Strahovicích konaly hasičské slavnosti na počest bývalého hasičského kolegy. Dneska nám probíhá dětská soutěž, ale je to v rámci třídenních hasičských oslav, které máme tradičně na tyto svátky. Pro nejmenší dobrovolné hasiče byla připravená dětská hasičská soutěž. Účastní se toho 5 družstev starších žáků a 3 družstva mladších. Terče jsou ve vzdálenosti 35 metrů, soutěží se v disciplíně o pohár starosty, o putovní pohár a jinak další ceny jsme letos nachystali pro děti. Takové velmi hodnotné a příjemné ceny, takže doufám, že se to tady bude všem líbit. Ta skončila s velmi uspokojivými výsledky nejen pro pořádající sbor. Ranní dětská soutěž nás hodně potěšila, protože mladší si odnesli pohár naší domácí Strahovice a třetí byli v starší žáci a vyhráli Kobeřice ve starších. Tak já si myslím, tady u nás v obci Strahovice už vlastně každoročně je to taková tradice, že probíhají tady v těch letních měsících soutěže. Samozřejmě těch soutěží vím, že probíhá spousta, že probíhá nejen Moravskoslezský pohár, probíhá extraliga, probíhají další hasičské aktivity. Já jsem strašně ráda, že vlastně ti mladí lidé, ti příznivci tady toho hasičského sportu, že nestrácí elán, že trénují, že se zúčastňují pravidelně tady těch všech soutěží, že vlastně nějakým způsobem se učí navzájem spolupracovat tady jenom na tom sportovním poli, když náhodou nedej bože samozřejmě potom zapotřebí nějakých větších zásahů, že jsou schopni se zaktivovat, že už se znají a že si navzájem rozumí a umí si navzájem pomoct, takže jsem za to moc a moc ráda. Dobrovolní hasiči vyslali do soutěže také své mužské a ženské týmy. Ty se zúčastnili noční i denní soutěže. Tady probíhá memoriál Karla Peterka, našeho člena zemřelého, a dnešní soutěže noční se účastní 11 družstev mužů a 3 družstva žen. Noční soutěž byla náročná. Manšafty jsou vesměs tady kolem nás, z Lučínska, ale dokonce nám tady přijel jeden manšaft až od Frýdku Místku, tak to jsme opravdu rádi. Samozřejmě chci poděkovat všem, kdo se účastnili tady tohoto chystání a tady organizace, tady této soutěže. Ještě nás čeká náročný, dlouhý víkend. V noční soutěži se nám umístilo v mužích na prvním místě SDH Vřesina a ženy Malé Hoštice vyhrali tuto noční soutěž, kterou se podařilo dokončit jen těm nejlepším opravdu. Letos díky velmi teplému letnímu dni byla náročná i denní soutěž. Se nám dostavilo 20 manšaftů, ale vypadá to, že z kosmické extraligy ještě dojíždějí, tak uvidíme na druhé kolo, jestli se nám ještě nerozšíří tento počet. Dneska to vypadá, že lidí bude dost, ty 3 dny byly opravdu náročné, dneska ty 2 kola opravdu budeme rádi, když zvládneme do večera. S dnešními zprávami jsme již u konce. Více z našeho regionu naleznete na stránkách www.hlucinsko.tv. Já vám v tuto chvíli popřeji pěkný a klidný zbytek týdne.